Dobré odpoledne ještě jednou. Já bych chtěl poděkovat všem účastníkům konference, že jste přišli a věřím, že jste se dozvěděli něco zajímavého a v kuloárech jste měli možnost se pobavit se svými kolegy. Ale v neposlední řadě bych chtěl poděkovat všem přednášejícím na dnešní akci, lidem, kteří připravovali v podstatě dema, co zajišťovali logistiku, všechno fungovalo perfektně, i moderátorovi v podstatě akce. A přiznám se, že sám jsem byl překvapen, jak široký spektrum v podstatě aktivit se SNET jako dělá. Samozřejmě, že o tom něco vím, ale tady jsem se dozvěděl v podstatě jako detailně ty aktivity. A měl bych na vás jako účastníky jednu prosbu. CESnet od svého založení v roce 1996 vybírá, mimo to, jak máme projekty a příspěvky, tak máme příspěvky členů, které jsou po dobu 20 let od založení CESnetu pořád jako konstantní. My se snažíme dělat čím dál víc v podstatě práce a služeb a snažíme se přesvědčit naše jako účastníky, aby ty příspěvky jako navýšily. Často slyší argument, že pan Questor dostal nabídku od nějakého ISP providera, která je v podstatě analogické jako rychlosti, ale za zajímavější peníze. Ale já těm lidem pořád jako vysvětluju, že CESnet není IP provider, že děláme spoustu jiných aktivit, které od těch providerů pravděpodobně nedostanou. Takže jako je potřeba skutečně srovnávat jabka s jabkama, hrušky s hruškama. Takže pokud budete mít možnost mluvit se statutárníma orgánama jako vaší organizaci, tak jim zkrátka řekněte, že spektrum činnosti CESnetu je mnohem jako širší než poskytování jako konektivity. My, jenom když už jsem u těch financích, jako pouze zhruba 15% prostředků získáme od uživatelů, zbytek si scháníme formou příspěvku a grantů, takže argumenty, že služby CESnetu jsou nákladné a nejsou v podstatě výhodné, jako se mi jako nelíbí, protože já myslím, že to skutečně neodpovídá realitě. A ještě bych chtěl jako popřát všem pracovníkům CESnetu a vám všem jako hlavně hodně zdraví a úspěchů do nového roku. Klidně si odpočíňte si během Vánoc a dál už vám nebudu zdržovat. Děkuju za pozornost a přeju vám všechno dobré. Děkuju.